Fotbalová fakta už tady dlouho nebyla, no a my se dneska podíváme na Ronalda. Zároveň určitě během následujících dní hodím odkaz i na komunitní stránku, kde budete moc hlasovat o dalším hráči, o kterém budou fotbalový fakta. Tentokrát jsem vybral Ronalda, protože už jsem ho měl delší dobu připraveného, ale dalšího hráče už si znovu odhlasujete vy. Zároveň v popisku budete mít odkaz na moji fotbalovou challenge, respektive fotbalový video na osobním účtu, kde jsme hráli fotbalový zápas. Zároveň tam někdo simuloval jako Neymar, dávali jsme nějaký challenge, takže v popisku popisku budete mít odkaz, určitě na to mrkněte a uvidíte, snad se vám to bude líbit. Každopádně už půjdeme k dnešnímu videu, kde se podíváme na Ronalda a respektive fakta o Ronaldovi. O Ronaldovi už toho je na internetu fakt hodně, ale snažil jsem se vybrat věci nebo respektive fakta, který budou i pro vás zajímavý, tak Doufám, že tam najdete věci, které jste předtím neslyšeli nebo o kterých jste předtím nevěděli. No ale už do skeců a my jdeme pomalu na samotný fakta. Ronalda vyloučili ze školy, když mu bylo 14 let za velice bizarní věc. Hodil totiž židli po učiteli, který ho podle Ronaldových slov nerespektoval a ponižoval. Okej, okay, není asi úplně v pohodě házet židli po učiteli, ale na druhou stranu není ani v pohodě chování takého učitele. Jo, prostě musí tam být zájemný respekt, vždycky. Ronaldova fotbalová kariéra byla vážně ohrožena v jeho letech, když mu doktoři diagnostikovali problémy se srdcem, ale laserová operace dopadla úspěšně a Ronaldo už několik dní poté mohl trénovat. V evropských pohárech debutoval Ronaldo proti Interu Milan, tehdy ještě v dresu Sporting Lisabon a bylo mu pouhých 17 let. Jeho ligový debit přišel o několik dní poté, když nastoupil proti Morenes a v utkání se také dvakrát střelecky prosadil a svému týmu pomohl k vítězství 3-0. Dokonalý debit v domácí lize. První angažmá mimo domácí Portugalsko bylo v Manchesteru, ale chybělo jen málo a mohlo tomu být úplně jinak. Tehdejší trenér Liverpoolu se ho totiž snažil přivést do svého týmu, ale přestup se zadrhl kvůli financím. To otevřelo dveře pro Manchester United, který Ronalda koupil za více než 12 milionů liber a udělal z něj nejdražšího teenagera v Premier League. Zároveň se stal Ronaldo prvním Portugalcem, který kdy hrál za Manchester United. Samozřejmě potom, co Ronaldo udělal takovýhle boom, tak Manchester šel do po dalších Portugalcích. Ať už to byl Nany, což byl asi největší prototyp nového Ronalda. Prvních 100 zápasů měl paradoxně lepší statistiky, dokonce než Ronaldo, i když potom už to slo šlo s ním postupně dolů a ty výkony takový na ani zdaleka nebyly na úrovni Ronalda. Každopádně, jak se říká, přijde první Portugalec, uspěje a otevřel dveře dalším. Po něm přišel Bebe a další hráči, kteří nebyli úplně Portugalci, ale mluvili portugalsky, ať už to byl Rafael, Fabio, Anderson a no a další hráči, kteří byli z jihu. Otevř... Ronaldo zkrátka otevřel otevřelo dveře těmhle hráčům do Manchester United, protože do té doby tyhle hráči se moc v Manchesteru nedokázali uchytit. Když Ronaldo přestupoval do Reálu, tak hned svůj první den vytvořil rekord a to nemusel ani nastoupit k žádným zápasu. Na jeho představení na Santiago bylo přišlo 80 tisíc fanoušků, což překonalo předchozí rekord Diego Maradony z roku 1984, na kterého si v Neapoli přišlo podívat 75 tisíc fanoušků. Samozřejmě Neapol má menší stadion a bylo to o několik let zpět, každopádně to nic nemění na tom, že rekord Ronalda je velký a ani doteďka ho ještě nikdo nepřekonal. Vlastně se představoval hazard, na kterém bylo 50 tisíc fanoušků, takže o nějakých 30 míň. A to se bavíme, že Ronaldo sice už přicházel se zlatým míčem, ale nebyl, nebyla to taková superstar jako je dneska. Ale už tehdy samozřejmě to byl velký hráč. Ronaldo je ale rodinný typ a je známý tím, že pro svou rodinu udělá úplně cokoliv. Zároveň je ale jeho rodina specifická v tom, že nikdo neví, kdo je matka jeho prvního syna, Kristiana Ronalda Juniora. Jedná se pravděpodobně o nejlépe uchované tajemství ze všech fotbalových kaus a zároveň i nejvíce řešené tajemství. Cristiano nepije alkohol ani nekouří k cigarety. Rozhodnutí, které je způsobené nejenom jeho profesionalitou, ale především jeho otcem, který byl alkoholik, na což následně také zemřel. Ronaldo teda nepije alkohol, protože mu to připomíná jeho otce, a zároveň mu to pomáhá v jeho fotbalové kariéře a téměř dokonalé životosprávě. Možná slovo téměř i navíc. Zároveň na svém těle nemá ani žádné tetování, což je pro změnu důsledek toho, že pravidelně chodí darovat krev. Tohle jsou věci, o kterých se ví, ale příliš se o nich nemluví, protože se to médiím nehodí a do Ronaldovy osobnosti to zkrátka minimálně z pohledu médií nepatří. Jo, je to zkrátka tvář, o který se u Ronalda nemluví. Oni nám předkládají tu, kterou oni potřebují, ta, která nejvíc prodává. Jo, ten namyšlený frajere, který se soustředí pouze sám na sebe. To je Ronaldo, kterého zná většina fanoušků, zvlášť ty, který se o fotbal nezajímají úplně tak dopodrobná a přečtou si jenom ty plátky prostě bulvární věci, kde jsou taky na nadpisu, jsou to věci, které prodávají a najednou jsem se setkal, ať už to byl strejda, děda, starší známý, zvlášť si toho všímám u staršího publika, kteří hodně věří, nebo dejme tomu ta starší generace ještě hodně věří médiím, hodně věří novinám, takže když se tam prostě objeví nějaký bullshit, že třeba Ronaldo si vybírá novýho trenéra Juventusu, tak co jsme asi řešili na oslavě, když jsem byl na strejdovo narozeninách. Ano, samozřejmě přišlo i tohle téma. Naštěstí má strejda mě, já jsem mu to Tlil, ale ne každý strejda má mě, že jo? Takže věřím, že spoustu lidí v tom starším věku takovýmhle kauzám věří a to je taky důvod, proč to média píšou. Zkrátka to prodává, to je to podstatný. Na druhou stranu stačí jenom sledovat sociální sítě Ronalda. Víme, že se věnuje několika charitám, ale to už jsou věci, které nám média neukazují. A jak říkám, dozvídáme si to spíše přes sociální sítě primárně Ronalda. Jednou Ronalda poprosili, aby daroval svůj dres a kopačky klukovi, který měl diagnostikovanou rakovinu, s tím, že se právě dres a kopačky měly prodat, aby se z nich následně financovala celá léčba, ale Ronaldo se místo toho rozhodl celou léčbu zaplatit a navíc poslali ještě jeho dres, ale tentokrát s tím rozdílem že si ho kluk mohl nechat jako suvenýr a celou operaci měl zaplacenou, respektive nejenom operaci, ale celou rekonvalescenci. V roce 2012 se stal Ronaldo poprvé nejvíce googlovaným fotbalistou na světě. Dneska je značka CR7 jedna z těch nejznámějších na světě a fotbalisti nosí sedmičku právě kvůli tomu, že ji má Ronaldo, ale chybilo jen málo a tahle značka vůbec nevznikla. Když totiž Cristiano přestupoval do Manchester United, tak moc dobře věděl, že sedmičku před ním nosil leg legendy, jako byl George Best, David a spoustu dalších, takže když se ho zeptali na číslo, řekl, že chce 28, se kterým hrál také ve Sportingu. Jenže Ferguson to odmítl a řekl, že Ronaldo musí nosit sedmičku, což samozřejmě Cristiano nemohl odmítnout, byla to pro něj podsta a naopak to přijal jako extra motivaci a zodpovědnost. Jen tak pro zajímavost je to už 10 let, co Ronaldo není v Manchester United a hráči, kteří se ho snažili nahradit s číslem 7, totálně vyhořili. Žádný z nich nestřel v Premier ani 5 gólů a to je na skladbu ofenzivních hráčů naprostá tragédie, ať už se jednalo o Valenciu, Di Mario, Depaye nebo Alexise, ale zároveň seba můžeme bavit o tom, že OK, tyhle hráči vyhořili, ale zkrátka nahradit Ronalda je ultra těžký a United neměli šťastnou ruku, zvlášť u čísla 7, i když ta přestupová politika celkově dlouhodobě v posledních, dejme tomu, letech, dalo by se říct, v 6 letech nefunguje, možná i delší dobu, ale taková je realita. No a v Portugalsku taky ale Ronaldo nezačínal ze sedmičku. Začínal totiž s číslem 17, protože sedmičku měl Figo a ani v Realu Madrid nezačínal ze sedmičkou, protože tam první sezonu měl číslo 9, když sedmičku měl Raul. Takže ani Ronaldova cesta k tomuhle číslu a ke značce CR7 Nebyla úplně jednoduchá, ale nakonec se vše po povedlo a dnes už si ho s jiným číslem ani neumíme asi představit. Při přestupu do Juventusu mu Quadrado sedmičku už uvolnil, protože věděl, že by ho snad možná i kvůli tomu prodali, kdyby mu, ne, kdyby mu neuvolnil tu sedmičku, ale je to trošku přitažený za vlasy, ale zkrátka Ronaldo bez sedmičky, to je skoro unreal, dneska už si ho ani nemůžeme představit z ničím jiným. Ale věděli jste jednu věc, že Ronaldo byl vyhlášený nejlepším mladíkem na mistrovství světa 2006 v Německu, když vyhrál hlasování fanoušků, ale nakonec žádnou trofej nedostal, po incidentu s Runem si několik anglických fanoušků stěžovalo pomocí e-mailu u FIFA. Vy co nevíte, co se stalo s Rooney? tak zkrátka Runy byl kvůli Ronaldovi vyloučený, s tím, že Ronaldo si stěžoval u rozočího a následně ho rozočí vyloučil. Bylo to správný vyloučení? Nebo, ale jo, bylo to správný vyloučení, ale samozřejmě to, že si někdo šel vyplakávat, v uvozovkách vyplakávat k a si nikomu jako úplně neprospěje a ani u fanoušků to nebylo přijatý příliš pozitivně. Jenže, Fanoušci Anglie to vzali až tak vážně, že reálně poslali ty e-maily na FIFA, čímž vytvořili v Čechách populární kampaň a Ronaldovi jeho ocenění vzali. Respektive nikdy ho nedostal, protože se tahle zpráva nedostala do těch velkých médií úplně oficiálně, byla by z toho obrovská kauza, samozřejmě něco takového se nemůže stát, ale zůstalo to jenom v takových těch článcích na internetu a různý blogy o tom psali, ale úplně do mainstreamu se to nedostalo, takže ocenění dostal Lukas Podolsky, který se ale paradoxně neumístil ani v první trojce hlasování fanoušků. Což je možná trošku paradox, ale je to tak, jak to je. A jestli to byla pravda, to už se nikdy nedozvíme, ale jsou taky informace, které jsem našel na internetu, že by to měla být pravda. Když byl mladší, tak dostal přezdívku plakánek, protože se rozbrečel kvůli každé maličkosti. Nezáleželo na tom, jestli se jednalo o finálový zápas nebo běžný trénink, pokud Ronaldo prohrál, často brečel a nedokázal prohu unést. Na jednu stranu to může být směšný, ale na druhou stranu přesně tohle je vítěz zná mentalita, která se u něj během kariéry postupně utužovala a dnes už nebere nic jiného než vítězství. Takže na druhou stranu fany historka, která mu ale pomohla i v kariéře. No a jedna věc, kterou jsem nechal schválně na závěr, i když očekávám, že ji budete vědět, tak k jeho kariéře se pojí i jedna historka. Někdo říká, že to je pravda, někdo říká, že není. Já osobně tomu reálně věřím, i když si myslím, že i tak by se Ronaldo dostal na vrchol. No a ta historka se pojí s jedním jeho kamarádem, oni hráli ve stejném týmu, přijeli se na ní podívat skauti a před zápasem to bylo řečeno tak, že kdo dá více gólů, tak dostane vysněný angažma. No, oba dva dali jeden gol, s tím, že jeho spoluhráč a kamarád obešel několik hráčů, šel sám na brankáře a Ronaldo běžel společně s ním a kdyby ten jeho kamarád dal gol, vezmou jeho. Jenže on přihrál, samozřejmě nahrál Ronaldovi, ten dal druhý gol, to znamená, že dal dva goly, jeho kamarád dal jenom jeden a spoluhráč dal jenom jeden. A kvůli tomu teda vzali Ronalda s tím, že jeho spoluhráč to okomentoval tím, že Ronaldo má větší talent a má větší šanci uspět. Dohledával jsem si i info o tom kamarádovi, spoluhráčovi a on se nikdy ve velkém fotbale nějak extra nebo respektive vůbec. A tohle byl jeden z jeho, jakoby vlastně to byl jeho konec kariéry. Ronaldo ho ale doteďka finančně podporuje, takže ono se i řešilo, odkud má ten týpek peníze. Jo, potom se, to, protože on nepracoval, nedělal prakticky nic, ale z tohohle momentu, kdy nahrál Ronaldovi, tak si vlastně zařídil i celý zbytek života. I když možná si zkazil kariéru, je otázka, on mohl být možná dneska hvězda, ale to jsou fotbalové příběhy, který my už nevymyslíme, ale i tak jsou krásný. Každopádně uvi... nevíme, nikdo z nás neví, jestli to byla pravda, nebyla pravda, ale minimálně je to hezká, hezká historka. Jak jsem říkal na začátku, pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr a ještě jednou, jak jsem říkal na začátku, tak v popisku máš odkaz na moje video ze hřiště na tom Brkni. Je to zase zajímavá takový zápas plus mini-challenge, tak se na to podívej. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.